Ja! Ja! Malá herna akce, máš jít, máš Pojďte tam druhá vlna. Červená! Miky! A to vás červená. Kusal. Pojďte s to. Dobře. Výborně, výborně. Pojď tam servi, ale poperce, poperce. Pojď tam. Je tam servi. Druhá. Dobře, Míro, pojď. Roh. Dobře, Míro. Kájo, co jsi tam viděl? Co jsi tam viděl, Kájo? Míra. Konec.